běž kočko. A teď prsk, prsk, krk, bop, mle, bla, bla, a ra, ra, 3333 stříbrných stříkaček, já jsem ready. Ahoj, vítejte u dnešního videa a dneska, jak vidíte, jsem tady zase s Mírou. A je to z toho důvodu, že budeme mít dneska speciální testování. Víš, co to bude? Nevím. Dneska to budou tyhle pleťový masky z DMK. A jsou to masky tuchmaské Be a Panda a Be a Tiger. Takže já jsem na to fakt zvědavá, jestli budeme vypadat jako panda a jako tygr. No a jinak tady píšu, že to je pleťová maska s výtažkem z granátového jablka a ta druhá je z zeleného čaje a obě jsou s kyselenou hyaluronovou a dodají vaší pleti intenzivní hydrataci. Inovativní maska se zvířecím potiskem lehce přilne k pleti a zaručí tak ideální vstřebání účinných látek. Pro svěží vzhled. Vyndejte masku z obalu a dejte na očištěný obličej. Nechte působit 10 až 20 minut, poté sundejte. A zbylé částečky lehce masírujte. Tak, jak vidíte, já jsem odvíčená. Jdem na to. Jdem na to. Kterou chceš? Já chci být tygr. Tak ty jsi na pandu zvyklá, ne? Z léta. Ty seš. No, jinak mimochodem mám zbytek ještě samoopalováku, takže mám bělejší obličej než krk. Takže takhle vytahávám. Ježiš, to je zase nechutný. Ale jsou takový slipy. Složený. Slipy? Takhle to vypadá teda. A vypadá to ale hezky. Vypadá to hezky, tak já už si ji dávám na obličej. Já jsem pozadu zase. Takže tou slizkou stranou asi... No, jsou slizký strany asi obě. No. Koukejte, to je hezký. No, je to hezký, no. Jaký máš první dojem z těch masek? Chladivý je to, ale je jinak příjemný. Je to takový slizký, no. Je to nepříjemný na ruce, ale je to příjemný na pleti. Je to příjemný na pleti. Je to teda fakt hodně mokrý. Tak máme 3/4 na 2 a já tady mám oprintscreenovaný dotazy, který se mi posílali na Instagram. Takže první dotaz. Peti, nahrála se do vztahu ty Míru nebo on tebe? Peťa mě. Já myslím, že Míra tři mě. Tři roky mě uháněla. Ne, já vám to řeknu asi takhle. Zváváme na rande. My jsme se potkali ve škole a vlastně Míra mě v prváku pozval na rande a já jsem ve třeťáku šla. Další otázka, se tady někdo ptá, budete se brát? Já nevím, podle mě manželství je přežitek. Měli jste někdy nějakou vážnější krizi v manželství, nebo bylo vždycky všechno růžové? Já myslím, že v každém vztahu je vždycky něco. Takže jako růžový chvilky převládají, ale vždycky jako si občas nějaký mráček najde. No, tak samozřejmě jsme měli taky nějaký krize, ale myslím si, že se nám podařilo je celkem úspěšně vyřešit a to je důležitý, nevzdat se a prostě ty překážky vyřešit a problémy. Komunikovat. Lezete si někdy na nervy nebo jste pořád takhle v pohodě? Lezeme si na nervy a tím, že už máme teďkom podkroví, tak je to v pohodě, každý má jedno patro a dá se to takhle jako přežít. Někdy se na nervy lezem, protože jsme spolu hodně, ale není to jako zase nějak dramatický, viď? Ne, to... není to, čekal bych to třeba i horší. Já taky no, jako není, nemůžu říct, že jsem měl nějakou úplně ponorku. Ahoj, čtete knížky? Já moc ne, já spíš časopisy a jako online, ale nečtu knížky moc. Já teda knížky taky úplně zas až tolik ne, teďko tam čtu Radkina Honzáka a jinak čtu First Class časopis, ten mám strašně ráda. V čem střiháš, jak tě napadlo natáčet na YouTube? Tak já teďko střihám ve Final Cutu anebo v iMovie a napadlo mě to vlastně před více než 7 lety. Když jsem brouzdala po YouTube a viděla jsem Američanky, který vlastně natáčeli líčení na video jako tutoriály, strašně se mi to líbilo, zjistila jsem, že u nás v Čechách to vůbec nikdo nedělá. No takže jsem si říkala, že to zkusím tady u nás v Čechách natáčet, no a vzniklo z toho tohle, což si myslím, že je teda úplně super. Jak ti průměrně trvá natočit jedno video? Tak mě tak týden. To je fakt. Ale Peťa už je rychlejší, na to tý stačí tak den. No já jako, ale teda je fakt, že když natáčím video a chci ho ještě ten den dát, tak mi to trvá úplně celý den. Určitě 10 hodin, nebo některý 12 hodin. Vlogy jsou taky docela jako náročný. Jak vypadá váš běžný den? Já stanu první, většinou. Většinou jo, no. Nasnídáme se. No, a pak jdem pracovat. A pak jdem pracovat, no. No a potom se naobědváme, pak jdeme zase pracovat, pak se třeba jdeme na chvíli projít a pak zase pracujeme do večera, třeba do 8. Jak to děláte, že se stále usmíváte? Jak jsem pochopila, většinu času trávíte spolu. Jak to děláte, že nemáte ponorku? Nás to baví spolu. Jako jo, nás to baví, ponorku vyloženě nemáme, ale jak jsem říkala, tak někdy se na nervy leze, no, takže to není zase úplně všechno jako růžový. No, mě Peťa na nervy nelezete. Mě teda Míra leze občas na nervy hrozně. Že se stále usmíváte. No my se taky neusmíváme pořád, samozřejmě jako ono je to taková trošku jako iluze, protože samozřejmě když jdu natáčet videa, tak třeba nemám úplně blbou náladu, abych to na vás nepřenášela, takže z těch videí potom to vypadá, že máme furt dobrou náladu, ale to jako samozřejmě taky není pravda. No ale snažíme se jako být pozitivní, ono to řeší spoustu věcí. Jak moc vás naplňuje oba vaše práce? Já myslím, že hodně.
Mě teda moc, tohle je pro mě úplně vysněná práce. Miluju to, co dělám, hrozně moc mě baví líčení, kosmetika, recenze. Je to kreativní, není to úplně stereotypní, když samozřejmě taky se ty činnosti opakujou, ale vlastně pořád natáčím něco jiného, pořád zkouším něco jiného, je to prostě úplně perfektní. Miluju to. Kdy jste se poprvé viděli? Na první hodině ve škole. Peti, co tvoje kosmetická značka, co plánuješ nového? Jednou si dávala Instagram rtěnky, tak budou? Já doufám, že budou. Protože já už mám i ty odstíny všechny, já bych vám je mohla ukázat. Ale co teďko řeším, tak jsou obaly hlavně. Jo. Protože nejsem prostě spokojená s žádným obalem, mám úplně přesnou představu. A je hrozný problém to vyrobit, tak aby toho nebylo strašně moc a nebylo to šíleně drahý a hrozně to nezvedalo cenu té rtěnky. Bude další kočička nebo hafík? Ne. Nebude asi, protože Bladinka nesnáší ostatní kočky a na pejska bychom neměli čas, ale já bych třeba druhou kočku teda chtěla. Jakou techniku používáš, jaké máte fotoaparáty a Míry se pítám, čo by mi odporučil za dobrý začátečnický fotoaparát, děkujem za odpověď. Tak to bude na dlouho, protože kdybychom měli vyjmenovat to, co všechno máme, nebo to, co všechno používáme za foťáky, tak to je na dlouho. Víte co, všechno je to vypsané dole v infoboxu, jsou tam i odkazy, kde se na to můžete podívat. A pokud se chcete kouknout na nějakou techniku podrobněji, tak určitě koukněte na Míru v kanál Míra Slide, kde on natáčí právě videa o technice. Ale začátečnický fotoaparát, já bych třeba doporučila Olympus Pen. Já jsem si myslím, že ten je skvělý. Třeba, tím se jakoby nic neskazí. No, ten je perfektní. Tak jo, zeptám se, a máte sklep? Nezlobte se na mě, že vás obtěžuju. Já jsem se ještě zapomněla zeptat. Věro, který klíč od půdy? Petro, děláte nějaké kosmetické školení? Dotazů na školení anebo na kurzy líčení mám strašně moc. Jsem hrozně ráda, že o to máte zájem. Máte zájem i o líčení třeba na svatbu, na plesy a tak, ale já prostě z časových důvodů, já už toho mám tolik, jo. Máme rozjetých tolik projektů, máme, že jo, vlastní značku, teď prostě Míra focení ještě, no fakt to nestíhám. Máte v plánu spolu v budoucnu někam cestovat, myšleno do zahraničí? Máme, teďkom se chystáme. No my se chystáme už strašnou dobu do Ameriky, jo. Chtěli bychom se pojít do Ameriky, ale už se na to chystáme, já nevím, možná 7 let třeba. Ano, ale to už jsme ale nachystaný. A jsme nachystaný, ale ještě nemáme letenky, ale už máme vyřízenou estu. Ano. Takže doufáme, že teďko někdy jo, jako... Jo, to klapne, na jaře to klapne. Koncem jara, že by to jako mohlo klapnout, no. Potom bych chtěl do Normandie se kouknout autem. Jo, Míra by chtěl do Normandie. A určitě Chorvatsko asi zase. Já bych chtěla zase do Chorvatska, no, v letě, to je taková tradice hezká. Tak jo, a teďko se vlastně chystáme do Ženevy. Do Ženevy jedeme. A koncem března možná do Londýna. Co používáš za světla? Tak já používám světla Fomei a používám ještě Ring Light. No, máme Ring Light, takový ledkovej. A ty světla jsou taky ledkový panely. Budu na to dělat samostatný video, no, na světlo. V kolika letech jsi se prvně líčila a pak jak dlouho jste spolu s Mírou? Já jsem se líčila poprvé asi ve 14 letech na diskotéku, udělala jsem si řasenku a černou vnitřní spodní linku a připadala jsem se šíleně zmalovaná. Nic jiného jsem neměla, jenom tady to. Já asi ve 30 s Peťou. Jo. To je fakt, že vlastně i ty. No a... Jak dlouho jsme spolu? 13 let to bude v létě. Ahojky, v čem ti přijde, že jsi se nejvíce zlepšila? Fakt, že to pociťuješ a třeba ti to šetří čas. Děkuju a pozdravuji Míru. Tak já taky děkuju, Ondra se ptá. Ondra je mimochodem úplně úžasný. Mně přijde, že jsem se zlepšila hlavně v tom mluveném projevu, což teda mi píšete docela dost i vy, takže jsem ráda, že jste si toho všimli. No a určitě jsem se zlepšila ve střihání, rozhodně v líčení jsem se zlepšila. No ale že by mi to šetřilo čas, jedno z toho, to se úplně nedá říct, protože zase teďko technicky je mnohem náročnější se na ty videa připravit, natočit, sestřihat, takže mi to trvá mnohem víc času než na začátku, což taky doufáme na té úrovni těch videí vidět. No. Jaká je vaše vysněná dovolená? Amerika. Budeš natáčet i ve stáří. Pozor, ale už je máte dost, jo. V kolika letech bys si chtěla přestat natáčet? No tak to je takový dotaz, jakože vypadně z YouTube, seš na to stará. Tak Jarda se taky ještě nechystá jako končit. Hele, jako zásadní pro mě je, že mě to musí bavit, takže dokud mě to bude bavit, tak do té doby já budu natáčet. Ale to říká Ivon, dokud mě hokej bude bavit, budu hrát. Ale je to pravda, protože prostě tohle jsou věci, které vás musí bavit a pokud byste to dělali z nějakého jiného důvodu, než že vás to baví, tak to absolutně prostě postrádá smysl a někdy jich to bude vidět. Nechceli byste psíka, ak ano, akého? No, já bych chtěl psíka, ale nemáme na to čas, to je hrozný závazek. A prostě... jaký bys si chtěl? No, labradora. Co se vám na tom druhém nejvíce líbí? Prsa, zadek. To jsi blbej. To je typická odpověď chlapa. Jako. Dobrosrdečnost, střícnost, milost, umíš vařit. A máš hezký zadek a prsa.
tak. Mně se na Mírově líbí, že je citlivý, podporuje mě. Míra mě umí pochopit, podpořit, uklidnit, dodat sebevědomí hlavně. Tohle je úplně skvělý, že prostě Míra mi pořád říká, jak mi to sluší a jak jsem šikovná a tak, takže mi to hrozně dodává jako sebevědomí. Jo, a potom se mi líbí tvoje upřímné oči. Míra má takový úplně takový upřímný psí, jako takový hodný oči. Víte, jak některý lidi mají prostě zlý oči, tak Míra má prostě takový hodný oči. Jak nejlépe vyfotit detail líčení, aby vše vyniklo jako v reálu, to znamená sitost barev, přechody a tak dále, jaké světlo případně použít. Určitě je můj tip číslo jedna. Jednak kruhový světlo na focení líčení je perfektní, nastavit si ho zepředu, aby vám to šlo přímo do obličeje. No a potom samozřejmě nejdůležitější tak je znát své úhly, to znamená vyzkoušet si, z kterého úhlu to líčení vypadá nejlíp. Co se té techniky týče, tak ještě správný objektiv, protože některé širokouhlý objektivy můžou ten obličej deformovat, to potom nevypadá hezky. Tak, no a to je všechno. To je všechno. 14.06, takže akorát nám to krásně vyšlo na 20 minut. Takže my se jdeme sundat masku. Takhle ty masky vypadají, když se sundají, jo. Podívejte se, je to vážně jako roztomilý. Teď se to má vmasírovat, takže my to vmasírujeme. Já toho zbytku mám hodně teda, ale... Já teda za mě musím říct, že mi přijde, že ta pleť je taková trošičku jakoby hladší a hydratovanější, protože já teďko v poslední době jsem měla úplně hrozně sucho. Ale jo, je to hezký. Že jo, mě ta hydratační maska udělala docela dobře popravdě. Osobně si myslím, že za těch 49 korun to vůbec není špatný. Je taková trošku jakoby lepivá, ale to doufám, že se teda ještě vsákne, ale fakt ta pleť se mi zdá hydratovaná. Já to nedokážu posoudit, ale jako lepí to, no, lepí to hodně, je to takový jakoby trošku rozsůlek, slizík. Mě to je ale příjemný. Ale pokud to sákne, tak to bude fajn. Takže za mě dobrý, jestli masku vyzkoušíte, určitě mi dejte dole vědět. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, Míra na svém kanále. Já se taky budu těšit u dalšího videa. Taky u dalšího videa, doufám, že bude brzy. Tak to už je úplně všechno, mějte se pěkně a těším se příště. Ahoj. Ahoj.